I'm going to talk some about my own experience and some about the work that I do, and I want to leave plenty of time for a conversation and for questions and for a dialogue this evening as well. Dneska budu mluvit o svých vlastních zkušenostech, o práci, kterou dělám, a hodně času bych chtěl nechat i na dialog, otázky. And so one of the things that I work on a lot is the stereotypes around schizophrenia and psychosis and bipolar and mental illness. S čím já hodně na čím hodně pracuji, jsou stereotypy okolo schizofrenie, bipolárních poruch, psychosis, psychóza. And a lot of the associations that we usually have with schizophrenia come from the media. There's a lot of Hollywood and news and sensationalism in the culture about that word schizophrenia. A hodně těch našich asociací, které máme se slovem nebo s pojmem schizofrenie, pochází z médií, z filmů. To je ten náš hlavní zdroj. So a few years ago I was giving an interview with a newspaper. Takže před několika lety jsem dával rozhovor novinám. And the journalist came in and she said she just had a conversation with her editor. Přišla novinářka, že zrovna mluvila se svým šéfredaktorem. And she told the editor that she was going to be interviewing a man diagnosed with schizophrenia who doesn't take medications. A řekla svému šéfredaktorovi, že bude mít rozhovor s mužem, kterému byla diagnostikována schizofrenie a který nebere léky. And the reaction of the editor was, are you going to be safe? Is it going to be safe to be there with this man? A šéfredaktor se zeptal, věříš, že to jako bude bezpečný tam být s mužem, že budeš v bezpečí? And this is of course one of the biggest stereotypes. When we hear the word psychosis or schizophrenia, it's associated with serial killers and murderers and horror movies and all this. To je jedna z těch nejčastějších asociací a stereotypů. Schizofrenie, psychóza, často si to spojujeme s horory, s různými filmy bombastickými. And this is a stereotype. People who have a diagnosis of mental illness are more likely to be victims of crimes and victims of trauma. We're not more likely to be criminal or inflict violence. A to je velký stereotyp, protože lidé s duševními poruchami jsou spíš obětmi zločinů než pachateli. And so the three main things that we're told about schizophrenia and about severe mental illness are. Takže ty tři hlavní, nejčastější věci, které slyšíme o schizofrenii a duševních nemocech, jsou. One is that it's a brain disorder. It's caused by someone's genes and the brain is not functioning correctly. Že je to porucha mozkové činnosti mozku, že to má co dělat s genetikou, s DNA. Geny nefungují správně. The second is that it's incurable, that it's not possible to be cured of schizophrenia. Druhá věc je, že je to neléčitelné. Není možné se ze schizofrenie vyléčit. And the third is that everyone has to take medications. A třetí stereotyp je, že všichni musí brát léky, musí mít medikaci. Now, if you're given those three messages and you're living in a society where everyone associates violence and murder and horror movies with that word, that creates an incredible stigma, an incredible burden just around the stereotypes of the experience. Takže když musíte, nebo slyšíte, žijete tady s těmi třemi stereotypy, teď ještě všechny ty poselství, ty obrazy z médií, tak je to velká zátěž. And these are stereotypes. There always has been in the research literature a clear number of people who are able to recover and not use medications, who've been diagnosed with schizophrenia or diagnosed with manic depressive disorder, now called bipolar or psychosis. Okay. So there's always been there's always been people who recover. A jsou to skutečně stereotypy, protože v literatuře vědecké vždycky byly případy kteří se zotavili, případy lidí, kteří se zotavili z maniodeprese, ze schizofrenie a psychózy. A kteří žijou bez farmakoterapie. Back to the origins of the diagnosis, that's always been the case in the research. A to už od té doby, kdy vlastně tato diagnóza byla definována. Vždycky tam ve vědecké literatuře jsou doloženy tyto případy. There's been a very strong emphasis on the idea of genetics, that it's caused by a genetic difference. Hodně se věnovalo pozornosti genetice, že je to způsobeno nějakou genetickou odlišností. But there hasn't been any genetic discovery that shows a genetic link
to schizophrenia in any kind of predictive way. Ale žádný vědecký objev, který by toto potvrdil, nebo na základě genetiky, že by se dalo předpovědět, že někdo bude mít schizofrenii, nic takového nebylo definováno, potvrzeno. The bigger correlations are actually trauma and poverty correlating with people who have a schizophrenia diagnosis. Mnohem větší korelace je, že někdo utrpěl trauma nebo žije v chudobě. Tam je mnohem větší korelace mezi schizofrenií a touto situací. And there was, unfortunately, a very big experiment around genetics and schizophrenia that happened in Europe. V Evropě probíhal velký experiment, který zkoumal genetiku a schizofrenii. Because it was believed that the genes for schizophrenia were abnormal and were weakening the genetic heritage of mankind, there was an experiment to get rid of this genetic heritage. Protože se věřilo, že tedy jsou nějaké konkrétní geny, které to způsobují a které oslabují to genetické dědictví lidstva. And of course that experiment was the Holocaust. A tento experiment to byl holokaust. People who were diagnosed with mental illness were among the first to be killed in the Holocaust, and part of the reasoning was genetic. Lidé s duševními nemocemi byli jedni mezi prvními, kteří byli určeni vlastně na likvidaci. A tím důvodem, který se jim was genetics. A odůvodňovalo se to genetikou. The idea was to make the gene pool of humanity healthier by getting rid of the defective schizophrenia genes, by killing people. Aby se zlepšilo a ozdravilo to genetické dědictví, tak se myslelo, že bude dobré tyto lidi odstranit, zabít. And this idea of purifying the genetic heritage of mankind actually did not originate in Europe, it came from the United States. A ta myšlenka očisty, genové očisty, nemá původ v Evropě, ale ve Spojených státech. And so many hundreds of thousands of people with mental illness were killed or sterilized as part of this. A v rámci tady toho náhledu byli sterilizováni a vyloučeni stovky tisíc lidí. And of course, if it's genetic, we would expect the rate of schizophrenia to go down as a result of that. A samozřejmě bychom očekávali, že na základě takového zásahu, pokud by se jednalo o genetiku, tak by se výskyt schizofrenie měl snížit. But that did not happen. Ale to se nestalo. And of course, one of the other stereotypes that we have is that everyone should be taking medication if they have some kind of psychotic diagnosis. A další stereotyp je, že všichni, pokud mají nějakou psychotickou poruchu, nějakou podobnou diagnózu, by měli brát léky. And I'm very pro-choice around medications. I do see that medications are helpful to some people, again, coming back to this idea of diversity. A já věřím ve svobodnou volbu, že by si lidi měli zvolit a že může mít medikace nějaký prospěch a přínos, protože každý jsme jiný, vzhledem k té rozmanitosti. But again, in the research literature, there's always been people who have had these diagnoses who have done better without medications. Ale zase jsou případy doložené ve vědecké literatuře, že lidem s touto diagnózou se mohlo lépe dařit bez léku. So a lot of the work that I do is about really ending these stereotypes and having a more honest conversation about these experiences. Takže to, o co se já snažím, je zatočit s těmito stereotypy a vést větší dialog na toto téma. For me, medications were not helpful. Being in the hospital was not helpful. Getting a diagnosis was not helpful. Mně léky nepomohly mi pobyt v nemocnici, nepomohly mi diagnóza. And for some people, those are helpful experiences. Ale pro někoho může být tato zkušenost prospěšná a přínosná a pomocná. With medications, there's no way to predict whether one person will do better with medications or one person will do worse with medications. Nelze nějak předpovědět, zda někomu léky prospějí, budou pro ně dobré nebo ne. Again, the idea of diversity. Zase máme tu myšlenku o rozmanitosti. And so part of the work that we've been doing is to try and support people exploring and finding out for themselves what works best for them around medication. To, o co my se snažíme, je podpořit lidi, aby si sami vyzkoušeli a došli si k závěru, co pro ně v té oblasti medikace bude nejlepší. And I'm very happy that the guide that I wrote about coming off medications has been translated to Czech. A já jsem rád, že ten průvodce vysazováním léku, který jsem napsal, byl přeložen do češtiny. There are copies here that you can buy if you like.
Tam jsou výtisky, které si můžete koupit. And also it's available for free online as a download. You can download it for free online. A online to můžete stáhnout zdarma. It's in Czech. I v češtině. And there's 15 languages that it's been translated. Bylo to už přeloženo do 15 jazyků. So why would people want a book about coming off medications written by a schizophrenic who doesn't take medications? Proč by někdo tedy chtěl knížku o vysazování medikace, kterou napsal schizofrenik, který nebere léky? It's a little crazy, yeah? Zase, je to trochu bláznivé. Well, actually, there's a whole movement around the world of patients who are supporting each other in mutual support. Je velké hnutí lidí, kteří se navzájem právě podporují v tom vysazování medikace. So just as there's a movement of people with addiction to alcohol who are supporting each other with 12 steps and Alcoholics Anonymous. Stejně jako je hnutí nebo obrovská mezinárodní skupina lidí, kteří si pomáhají s alkoholem nebo žít bez alkoholu, anonymní alkoholici, 12-stupňový program. Again, because it's a human problem and the solution is so often just finding connection and being listened to and finding support. Protože je to lidský problém a zase řešení často velmi napomůže. Řešením je propojit se s někým, najít tu podporu. What we found is that there's a lot of information out there about getting on medications. My jsme zjistili, že tak jakoby v tom fóru je spousta informací o tom, jak začít brát léky. But there's hardly any information about getting off medications. Ale těžko najdete nějaké informace o tom, jak vysazovat, přestat brát léky. And my belief is this may have something to do with the fact that a lot of money is being made getting people on medications. A já tak jakoby věřím, tuším, že to souvisí s tím, že v tom, když lidé začnou brát léky, tak je v tom hodně peněz. That the pharmaceutical industry is one of the most profitable industries in the world. Farmaceutický průmysl vydělává, je jedno z odvětví, které vydělává nejvíc peněz. And medications for mental illness diagnosis are one of the most profitable products that they sell. A léky pro narušení poruchy jsou jedna z nejziskovějších skupin léků. So in the 1950s and 60s and 70s, it was more understood that there might be recovery from schizophrenia and manic depression and bipolar. V 50., 60., 70. letech bylo to porozumění a otevřenost tomu, že ze schizofrenie, psychotických a bipolárních poruch se dá zotavit. K tomu byla mnohem větší otevřenost, 50., 60., 70. And it's more in the past 25-30 years that this message has come in that it's completely uncurable and it's all about taking medication. Až posledních 25-30 let se prosazuje nebo šíří ta myšlenka, že takový stav je neléčitelný a že je třeba brát léky. And this belief has gotten stronger as the sales of the pharmaceutical industry and the profits of the pharmaceutical industry have risen. A toto přesvědčení je čím dál tím silnější s tím, jak rostou zisky farmaceutických společností. And so the pharmaceutical industry has an interest in certain kinds of stereotypes around medications and mental illness. Takže farmaceutický průmysl má zájem na tom, aby se určité stereotypy o duševních poruchách neustále šířily, opakovaly a posilovaly. And this shouldn't be surprising because it's a private industry motivated by profit, so it's just trying to do good business. A to by nás nemělo překvapovat, protože farmaceutické firmy jsou soukromé firmy a jejich zájmem je mít zisk. But of course, healthcare is a very dangerous place to put the profit motive. Ale lékařská péče o zdraví není zrovna to nejlepší místo, kde jakoby se snažit vydělávat. If I'm a pharmaceutical company, do I want people to recover from whatever it is that I'm selling them medications for? Jestliže já jsem farmaceutická společnost, mám skutečně zájem na tom, aby ty lidi, kteří berou mé léky, se skutečně zotavili. Those are my customers. I don't necessarily want them to recover, right? Protože to jsou moji zákazníci a já nechci, aby se jim dařilo lépe. So the pharmaceutical industry has a concept not of cure, but of something called disease management. Takže farmaceutický průmysl má zájem nikoliv na léčení, ale na řízení, zvládání, regulaci nemoci. And so we see this idea of continuing to be able to sell products to people rather than
having them recover from whatever it is they're suffering with. Takže ten zájem je tam spíš mít stále lidí, kterým bych mohl prodávat a dodávat své léky, než aby se tito lidé zotavili. And we see this around cholesterol, we see this around heart conditions, we see this around diabetes. Stejně je to problémy s cholesterolem, srdeční nemoci, diabetes. In fact, the pharmaceutical giant Eli Lilly has made a huge amount of money off of its antipsychotic Zyprexa. Společnost Eli Lilly has made a lot of money off of Zyprexa. Vydělala hodně peněz na léku Zyprexa. And one of the things that they did was they hid the fact that Zyprexa is responsible for causing diabetes. They suppressed that in the research. A jednu skutečnost, kterou oni v tom výzkumu potlačili, je skutečnost, že Zyprexa způsobuje cukrovku. People who take Zyprexa often gain a huge amount of weight and their metabolism changes and that can lead to diabetes. Lidé, kteří berou Zypraxu, často naberou hodně váhy, změní se jim metabolismus a to může způsobit vést k cukrovce. And it was exposed that they had suppressed the research showing this. A bylo odhaleno, že oni vlastně toto téma nějakým způsobem zametli pod koberec. So they sell a drug that causes diabetes on the one hand. Takže na jedné straně prodávají lék, který způsobuje cukrovku. It's a very profitable drug, Zyprexa. A Zyprexa je sám o sobě velmi rentabilní. Can you guess what one of Eli Lilly's other top-selling drugs is a treatment for? A nejspíš můžete uhádnete, co je ten další lék, který Eli Lilly vyrábí. Anybody want to guess? I know it's insulin and diabetes. Yes. Takže léky na cukrovku, insulin a takové věci. Nevím, jestli přesně insulin, ale na cukrovku. So you see that as a business model, yeah? It's a very smart business model. Takže tady vidíte jasný obchodní a velmi chytrý obchodní model. So the way in which the pharmaceutical industry has influenced these beliefs around mental illness is paralleled by the influence that the psychiatric profession has also influenced. Takže tou měrou, jakou farmaceutické společnosti ovlivňují a posilují tyto stereotypy, se rovná té míře, jak je také psychiatrická profese pracuje s těmito stereotypy. If I go to a doctor and there is something with my brain that they can see under an X-ray, I won't end up going to a psychiatrist. I will not end up going to a psychiatrist. Pokud půjdu k doktorovi a ten doktor a lékař můžou odhalit něco pod rentgenem, něco, co je špatného s mým mozkem, tak mě nepošlou k psychiatrovi. If there's something wrong physically with my brain, I'll go to a neurologist. Takže pokud je nějaký fyzikální problém s mým mozkem, půjdu k neurologovi. A psychiatrist ends up diagnosing things based on opinion and observation of behavior. Psychiatr dělá diagnózu na základě pozorování chování. And so the power of the psychiatric profession really comes from their power to prescribe psychiatric medications. Takže ta moc psychiatrů, psychiatrické profese tkví a pramení v té moci a pravomoci předepisovat léky. So the pharmaceutical industry and the psychiatric profession now have this shared interest around these stereotypes about medication and mental illness. Takže farmaceutické firmy a psychiatrická profese, obor spolu sdílí ten zájem na těch stereotypech, co se týče duševních poruch. And then in the 1960s, there was a lot of research that started to come out showing that psychosis often had a lot of its origins in the difficulties and struggles and dynamics that families go through. A v 60. letech začalo přicházet na to ve výzkumech, že schizofrenie má spíš co dočinění s tím obtížemi života, které rodiny vedou, nebo čím si procházejí. And this is very useful and helpful, but the problem was that then people started blaming families as the cause of the problem. Což byl jakoby velmi užitečný závěr, nicméně pak se začala svalovat vina na rodiny, že tedy rodiny jsou kořenem, příčinou toho problému. There was this idea of the schizophrenic mother, that the mother would cause schizophrenia. Byla tam nějaká představa
Schizophrenic. Schizofrenní matky. Schizofrenní matky, schizofrenogenní matky. Jo. Yeah, it's a terrible phrase. Please don't remember it. Tak na tohle zapomeňte rovnou. And of course, what do you think the reaction of the families was to this? A jak si myslíte, že na to reagovaly rodiny? They hated it, of course. They're being blamed. A samozřejmě neměli radost z toho, že je obvinují. And this is also totally wrong. It's not something you can blame on families. A i takový přístup je špatný, protože nelze z toho obvinovat rodinu. So now with the pharmaceutical companies and the psychiatric profession, now you have the families also wanting to say this is genetic and it can't be cured. Takže vedle farmaceutického průmyslu a psychiatrického oboru jsou to taky ještě rodiny, které teď mají zájem na to, aby se tvrdilo, je to genetické, nedá se s tím nic dělat, nelze to vyléčit. They don't want to be blamed, so they pushed back against that. Protože nechtějí být obviňováni jako příčina těch onemocnění. Takže tohle je jejich postoj, jak se tomu brání. And at the same time, in society, we're having much less community and much more isolation. Ve společnosti celkově se k tomu ještě vytváří jakoby ten pocit komunitního života a je mnohem více izolace. People are being pressured and stressed more and more. Čím dál tím větší míra stresu. So these forces have brought together a real explosion in the number of people who are being diagnosed. Takže všechno tohle dohromady vedlo k tomu, že nesmírně vzrostl počet lidí, kterým byli tento typ poruch diagnostikovány. And with the stereotype, we have the idea that people then must need to be medicated. A pak tu máme ještě ten stereotyp, že jakmile přijde taková diagnóza, je třeba brát léky. And now we're in a situation where in the United States 20% of all the adults are taking a psychiatric drug. A dospěli jsme do situace, kdy ve Spojených státech 20% lidí bere nějaká psychofarmaka. A huge number of children, including toddlers, are taking psychiatric drugs. Spousta dětí, včetně nemluvně, včetně těch nejmenších. And that's terrible, but there's even worse news than that. A to už samo o sobě je hrozné, ale ještě něco horšího. Which is the psychiatric profession and the pharmaceutical industry want to spread this all over the world. A to je to, že farmaceutické společnosti a obor psychiatrie tohle chtějí takový postoj rozšířit po celém světě. 20% of people taking psychiatric drugs is good news because all those people are being treated for their illness, right? 20% lidí na celém světě, kteří by brali tyto léky, to je samozřejmě pro ně velmi dobrá zpráva. If you believe that it's the stereotype that it must be treated with medication, that's the only way to respond to these experiences. Samozřejmě za předpokladu, že věříte, že se věří, že tato diagnóza nebo tyto diagnózy je třeba medikovat. I really wanted it to be true. I wanted these stereotypes to be true around medication, that medication was the answer. Já bych skutečně chtěla, aby tyto stereotypy byly pravdivé, ty stereotypy o farmakách, o lécích. I was really suffering a lot when I got my diagnosis. Já jsem hodně trpěl v tu chvíli, kdy mě diagnostikovali. You would not have recognized me from who I am now. Nejspíš byste mě vůbec nepoznali oproti tomu, kým jsem teď. I was not able to make eye contact. Nebyl jsem schopen udržet oční kontakt. I didn't speak. Nemluvil jsem. I was very collapsed and withdrawn inside of myself. Zhroutil jsem se, stáhnul jsem se do sebe. I had always struggled with those experiences since I was a kid. Tyhle zážitky, zkušenosti jsem měl už od dětství. I was always very watchful and very scared and always noticing little things around me that something might hurt me or something might cause me danger. Vždycky jsem byl ostražitý, hodně jsem si hlídal to okolí, všímal jsem si malých věcí, které by mě mohly ohrozit. So if there's a boy who's always on guard and always scared, you might think, oh, he has a mental illness, maybe his brain isn't working right. Takže když vidíte takovýho malého chlapečka, který je neustále ostražitý, tak si můžete říct, aha, možná má duševní poruchu, možná mozek mu nefunguje správně. So I grew up in the 1970s. Had I grown up in the 1990s, I probably would have been medicated as a boy. Takže já jsem vyrostl v 70. letech. Kdybych vyrůstal v 90. letech, tak už bych nejspíš jako malý kluk bral léky. But what if I told you that this boy who's constantly on guard and watching for anything that might be threatening around him, what if I told you something about this boy?
A co kdybych ale vám tady o tom chlapečkovi, který byl neustále ostražitý a rozlížel se, co kdybych vám o něm něco řekl? What if I told you that his father is a survivor of the Korean War? The war in Korea. Co kdybych vám řekl, že jeho tatínek je přeživší korejské války, byl v korejské válce? What if I told you that his father is a trauma survivor of being in psychiatric hospitals with electroshock? Jeho tatínek zažil trauma, byly mu dávány elektrošoky, byl v nemocnici. What if I told you that his father is a trauma survivor of being in prisons and being tortured? Jeho tatínek trpí traumatem, přežil mučení. And what if I told you that as a result of these experiences that this boy's father had, he was a very explosive man, he was very unpredictable, and sometimes he would be kind and warm, and sometimes he would be angry and mean. A tak bych vám řekl, že výsledkem tady těch zkušeností a prožitků, který ten tatínek měl, tak byl velmi výbušný, nedalo se předvídat jeho chování. Now do you understand why that little boy might be watching and worried and scared all the time about what might happen next? Takže teď už možná můžete líp chápat, proč ten chlapeček pořád si koukal a snažil se předvídat, co bude dál. In fact, it was so normal in my family from my very earliest life that I didn't even know that this is what was happening. A dokonce je to něco, v čem jsem žil od raného věku, takže jsem si vůbec neuvědomoval, že se to děje. When I was in the hospital, they were very, very interested in my family history. Když jsem byl v nemocnici, tak je hodně ta rodinná anamnéza zajímala. But again, the stereotype of genetics, they were interested in the genetics, that there was a genetic cause for my mental illness. Ale byl tam ten stereotyp genetiky, takže je zajímalo, jestli tam není nějaká genetická příčina té mé nemoci. I was never asked about the situation with fear and abuse and emotional trauma in my family. I was never asked about that. Nikdy se mě nezeptali na strach, zneužívání, fear, abuse a trauma z rodiny, které se tam mohlo odehrávat. So I lived with these experiences growing up. Takže já jsem s těmito prožitky, zkušenostmi vyrůstal. I would go into altered states where I would suddenly just be frozen and not be able to move. Já bych třeba dostával jsem se do takového stavu, že jsem najednou zamrznul a nemohl jsem se hýbat. I remember when I was at the playground when I was young, I fell on the ground because there was some kind of force or entity that was attacking me. Pamatuju si, že na hřišti jsem jednou spadl, protože tam byla nějaká síla nebo entita, která mě napadla. And they took me to the clinic because they were so worried about what was happening to me. Vzali mě na kliniku, protože měli strach, co se se mnou děje. I would get so scared that I was not able to speak. Já jsem byl tak vyděšený, že jsem nemohl mluvit. And I would become very, very suspicious and worried about the people around me. A hodně jsem byl podezřívavý vůči těm lidem kolem mě. At one point, they actually put me into a special classroom to see if they could maybe help me in that way, and then I was taken out of the special classroom. Po určitou dobu jsem byl i v takové zvláštní třídě, kde třeba zkoušeli, jestli by mi nějakým způsobem mohli pomoct, ale pak jsem šel zpátky. I don't blame my parents. They were also suffering. Both of them, my mother as well, she's a sexual abuse survivor, so both of them are trauma survivors. A já vůbec neobvinuju svoje rodiče. Moje maminka přežila zneužívání, takže jak můj tatínek, tak moje maminka si prošly traumatem, mají svoje. If I was going to put blame anywhere, I would put it in a society that creates war and a society that creates sexism and misogyny. Kdybych měl někoho obvinovat, tak by to byla společnost, která dopustí, která dojde k válce, nebo společnost, ve které panuje sexismus a misogynie. As a result, my family environment was very chaotic, and my parents, they didn't really have as much to give. They were really focused on their own pain too much. Takže proto bylo to moje rodinné prostředí velmi chaotické a ani můj otec, ani má matka mi nebyli schopni mnoho dát, protože se museli vyrovnávat se svým vlastním chaosem. So I always grew up with these altered states of consciousness. Takže já jsem vyrůstal s těmito pozměněnými stavy vědomí. Also remember that I would see cartoons playing on the ceiling sometimes. Taky si vzpomínám, že jsem viděl nějaké kreslené příběhy, jak se odehrávaly na stropě. I would hear a voice commenting on me and dialoguing with me and attacking me and being mean to me. Slyšel jsem hlas, který ke mně mluvil, který se mnou vedl rozhovory, útočil na mě.
But I also had very ecstatic experiences. I would feel very connected with the world, very connected with the universe. A na druhou stranu jsem měl velmi extatické prožitky, kdy jsem se cítil velmi propojený s celým světem. So I grew up and I went to college, and it was really when I turned 25, 26 that these problems really started to be very, very difficult. Vyrůstal jsem, šel jsem na školu, na vysokou školu a tak, když mi bylo 25, 26, tak mě ty problémy začaly skutečně obtěžovat. So the stereotype says that, okay, schizophrenia is a disease and it kind of grows like an infection and then it comes out when you're 25 or 26. Říká se, že schizofrenie je nemoc, která roste jako infekce a plně se projeví v těch 25, 26, 20. But I really see it that 25 or 26 is when you're at the most stressful moment in your life. Ale co já si myslím, je, že v 25, jste jakoby v tom nejvíce stresovém období života. You're transitioning from adolescence to adulthood. Vlastně z mladého člověka se stáváte dospělým skutečně. You're becoming independent, you're becoming separate from your family. Začínáte nezávislí, vyčleňujete, odcházíte z té své rodiny. Leaving school and starting a career and finding yourself in the world. Dokončujete školu, začínáte tu vlastní kariéru a hledat to vlastní místo v životě, ve světě. And so under this stress, all the experiences that I had been through, my altered states experiences really started to get more and more worse. Takže tady za takového uspořádání se ty moje pozměněné stavy vědomí skutečně začaly zhoršovat. So I lost my job and I lost all of my friends in my community. Ztratil jsem práci, ztratil jsem všechny své přátelé a jakoby tu nejbližší komunitu. And I started to spiral down. A šlo to spirálou dolů. And it took months and months and months, and I got worse and worse and worse. A trvalo to měsíce a musel se neustále zhoršovat. And there be so many different factors, dozens and dozens of factors that fed into this downward spiral that I was going into. A bylo tam spousta faktorů, desítky a desítky faktorů, které se podílely, přispívaly k tomu, že pořád ta spirála šla hlouběji a hlouběji. And at the worst of it, I went into a very, very deep psychotic state. A to nejhorší bylo, že jsem se dostal do hlubokého psychotického stavu. I remember in our apartment, I would look out the back balcony, I would see all these people watching me. Já si vzpomínám, že měli jsme zadní balkon a já bych se podíval z toho balkonu a viděl jsem všechny ty lidi, kteří mě pozorovali. As soon as I would see them, they would all drop down and hide. A v tu chvíli, kdy já jsem jako na ně zaměřil pohled, oni by si všichni jakoby lehli a schovali by se někam. I would see rats scurrying around in the corners of my eye. Viděl jsem krysy v koutku oka, jako periferně. And at one point I started to leave out the window of the apartment because I was so scared that my roommates would know if I was there or not. I would leave the apartment out the window. Aha. A v jedné chvíli jsem začal vylézat z bytu oknem, protože jsem měl strach, jestli, aby ty mý přátelé, kteří tam se mnou bydleli, věděli nebo nevěděli, že tam jsem. I could feel this demon that was coming after me. Cítil jsem démona, který mě pronásleduje. I saw it in a postcard that a friend had sent me, and I thought it was coming through me through messages on the telephone. Viděl jsem ho v pohlednici, kterou mi poslal kamarád, a taky jsem si myslel, že se ke mně dostává skrze zprávy přes telefon. And I would wander the streets of San Francisco all through the night. A toulal jsem se po nocích po ulicích San Francisca. I would see people and I would believe that they were sending me messages, and so I had to run away from them because I thought they were going to hurt me. Viděl jsem lidi a zase jako cítil jsem, že mi předávají nějaká poselství, nějaké zprávy, tak jsem od nich musel utéct, protože jsem se bál, že mě zraní, že mi něco udělají. And I heard this very aggressive voice telling me that I should die, that I had failed in my life. A cítil jsem ten agresivní, slyšel jsem ten agresivní hlas, který mi říkal, že bych měl zemřít, protože jsem selhal, všechno jsem zkazil. And I became more and more suicidal. Takže i ty sebevražedné tendence se zintenzivňovaly. And I was in San Francisco, so of course one of our biggest tourist attractions is the Golden Gate Bridge. A já jsem byl v San Francisco a tam jedna z těch největších turistických atrakcí je nějaký zlatý most, jak San Francisco je. It's also one of the world's top destinations for suicide. Což taky je místo, kde se páchá nejvíce sebevražd.
So I went to the Golden Gate Bridge, and I remember I was dragging my hand against a chain link fence, and my hand was bloody. Já si pamatuju, že jsem tedy k tomu Golden Gate mostu šel a že jsem se jakoby otíral o ty řetězy, které tam byly, a měl jsem zkrvavenou ruku. And the voice told me to pick up a piece of trash from the ground, and I held it up to show people some message that I thought was in the trash that I was holding. A ten hlas mi řekl, abych vzal nějaký kus odpadku, nějaký odpadek a ukázal ho ostatním, protože tam byla nějaká důležitá zpráva, poselství pro ostatní. And I remember looking down into the water at the edge of the bridge. A pamatuju si, jak jsem se koukal do vody z hrany toho mostu. And of course I didn't jump. Neskočil jsem. Or else this would be a very different kind of talk that I would be giving. Protože teď bych měl úplně jinou přednášku. I would be a spirit on Skype channeling. I would be channeling my spirit or something. Nejspíš by to byla channelingová seance. And people have asked me why it was that I didn't kill myself that night. Why didn't I jump into the water? A lidé se mě ptali, proč jsem se tu noc nezabil, proč jsem neskočil do vody. And do you know that there's a whole specialization of science that looks at the questions around suicide by psychologists and sociologists called suicidology? Have you ever heard of this? Suicidology? Nevím, jestli víte, ale existuje celý obor, který se zabývá sebevraždou. Jsou tam psychologové, sociologové, vůbec fenoménem sebevraždy. Yeah, it's called suicidology. Nevím, jak se to jmenuje sebevraždologie, ale je prostě takový humanitní obor. And they've looked at this question: why is it that one person will be suicidal and will kill themselves, and one person will be suicidal and they won't kill themselves? A oni se tento obor se touto otázkou zabývá. Proč je člověk se sebevražednými tendenci, který tu sebevraždu skutečně spáchá, a člověk se sebevražednými tendencemi, který nespáchá? And they look at all the factors and all the statistics to try and figure out why some people kill themselves and some people don't. A studovali veškeré faktory a statistiky, proč někdo sebevraždu spáchá a proč někdo ne. Do you know what the results of that research are? A jestli víte, jaké byly výsledky toho výzkumu? Do you know what the scientific answer to why one person kills themselves and another person doesn't kill Jaká je ta themselves? vědecká odpověď, ten vědecký závěr, proč se někdo zabije a někdo ne? Do you know? Máte představu? The answer is we don't know. Jo, odpověď je nevíme. Suicidology does not have an answer for that. Tento obor nemá odpověď na tyto otázky. So I remember seeing there was a flower there on the railing of the bridge. Já si pamatuju, že na zábradlí toho mostu jsem viděl květinu. I was so confused and so disoriented. I had no idea why this flower would be there at the bridge. Byl jsem naprosto dezorientovaný, vůbec jsem nevěděl, proč by tady byla nějaká kytka. But of course someone had left that flower because someone had killed themselves at the bridge. A to bylo proto, že někdo tam tu květinu nechal, protože někdo z toho mostu skutečně skočil. And a few years ago I told the story about not knowing why one person kills themselves and one person doesn't. A já si pamatuju, že když si vyprávěl ten příběh, proč se někdo zabije a někdo ne. And someone said, well, maybe it was that flower. Maybe that flower is what made a difference for you. A někdo řekl, tak možná, že u tebe byla tou chvílí nebo tím rozhodujícím momentem ta květina. And I think that's possible. A je to docela dobře možné. I'm a big fan of these survivor stories about people who survive extreme circumstances. Já mám velmi rád tyhle příběhy přeživších těch lidí, kteří přežili nějaké extrémní situace. Because they show when we're pushed to the limit, often we discover resources in ourselves that we didn't know were there. Protože ukazují to, že když jsme dotlačení někam do extrému, tak často objevíme zdroje, o kterých jsme vůbec netušili, že je máme, že tam jsou. It's a story about the 12 guys that go up on Mount Everest and all of them die except one guy. Ten příběh o 12 lidech, co šli na Mount Everest a všech 11 zahynulo, pouze jeden ne. There's no oxygen and no water, and he's just crawling on his hands and feet for hours and hours. Neměl kyslík, neměl vodu a jenom hodiny a hodiny se plazil. He finally makes it down to safety. A dostal se skutečně do bezpečí. Or the story of the guy who's in a boat off of Portugal. A nebo pán, který je v lodi u Portugalska někde. And a whale hits the boat and sinks the boat. A do té lodi narazí velryba, loď se potopí, lodička. It's the middle of the night and he's completely naked.
Je to uprostřed noci, on je úplně nahý. And he jumps into a raft that's about this big. A on skočí na raft And této velikosti. And then for like 3 months he drifts across the Atlantic Ocean. A asi 3 měsíce tam zůstane teda v Atlantiku. He's like grabbing seagulls and eating them for breakfast. Chytá ptáky a jí je jakoby nevařené. Tak nevím, kde byl. He's like hitting the sharks with the oar. Nebo zabíjí raky pádlem, žraloky pádlem. He's got a little cup that water is dripping into from the rain. Má nějaký maličký kalíšek, kam chytá dešťovou vodu. And he makes it 3 months across the Atlantic and lands up in Puerto Rico or somewhere. A doplul až do Puerto Rica. So why is it that one person survives extremes and another person doesn't? Takže proč, jak to, že někdo ty extrémní situaci přežije a někdo ne? There are a lot of things that I did, and a lot of things that I teach, and a lot of things that I want people to learn about. Je hodně věcí, které jsem dělal, hodně věcí, o kterých učím a o kterých bych chtěl, aby lidé věděli. But just as at the heart of madness is a mystery as to why people become mad, there's also a mystery as to why some people can survive extreme circumstances. A stejně jako je tam to tajemství v srdci těch duševních poruch, proč se někteří lidé, proč někteří lidé se zblázní a někteří lidé přežijí, vyjdou z toho zotavení. So my parents did hurt me. There was a lot of harm and abuse that happened in our family. Protože mý rodiče mi skutečně způsobili újmu, poranili mě, bylo tam hodně traumatu a zneužívání nějakého psychického v rodině. But I also know that they gave me the resources to survive that harm. Ale taky vím, že mi dali ty zdroje, abych tu újmu, tu těžkou situaci přežil. So I was at the bridge and then I contacted my therapist. Takže já jsem byl u kraji toho mostu a spojil jsem se se svým terapeutem. And my therapist said go to the clinic and see about getting new medication. A ten mi řekl, běž na kliniku a najdu tam nějaké nové léky. So I went to the clinic and you don't just walk into this clinic. Takže jsem šel na kliniku, ale to není tam jako, že byste tam jednoduše vešli. You ring the intercom and you tell them that you're there for your appointment. Musíte zazvonit na intercom a říct jim, přišel jsem, mám schůzku. And they buzz the door and then you go in and the door locks behind you. Takže oni otevřou, zazvonějí, otevřou dveře, ty dveře se za vámi zavřou. And I had no idea what was happening. I had never known anybody who was in a mental hospital or had a diagnosis or anything. A já jsem vůbec nevěděl, co se dělo. Já jsem nikdy ve svém okolí neměl nikoho, kdo měl duševní poruchu, kdo byl v nemocnici s tím. And the experience of being in that clinic was really as if a wild animal had come into their building and they were observing me and examining me. A to, jako, jaký já jsem měl pocit, bylo skutečně, jako kdyby divoké zvíře vyšlo do té, jako já, jako divoké zvíře, vyšlo do té kliniky a oni mě pozorovali. And they kept saying the doctor will come at 6 o'clock, then the doctor will come at 7 o'clock, then the doctor will come at 8 o'clock, and finally the doctor still hadn't come by 9 o'clock. A říkali, doktor přijde v 6, doktor přijde v 7, doktor přijde v 8 a doktor nepřišel ani v 9. And then they said that they're closing the clinic. Pak řekli, a už zavíráme. And they said that they were not letting me go. Ale řekli mi, ale tady nemůžete zůstat. And I told them that I wanted to go and work. I'd already lost one job and I wanted to work and I wasn't going to kill myself. I just wanted to go to work the next day. A já jsem jim říkala, že jenom chci být schopen jít do práce, že už jsem jednu práci ztratil, že se nechci zabít, ale jenom chci být schopný jít do práce zítra. I was never asked if I wanted to go to the hospital. I was never asked what would be helpful to me, if it would be useful to take a break. I was just told you're going into the hospital. Nikdy se mě nikdo nezeptal, jestli chci jít do nemocnice, nebo co si myslím, že by mi v tu chvíli pomohlo, prostě mi řekli, budete hospitalizován. And then I was put into restraints. A pak mě shackles. No a tak jako omezení. And I was not aggressive or hostile or violent in any way. Já jsem vůbec žádným způsobem nikoho neohrožoval, neměl jsem násilnické chování, nic. My state was really like this. Vypadal jsem spíš takhle. And they put me in restraints anyway. Takže stejně mě. And they said that that's how they transport everyone to the hospitals in restraints. A oni říkali, že takhle
s tím omezením všechny přepravují do nemocnice. And this was very traumatic to me. I had nightmares of being raped after that restraint experience. A tohle pro mě bylo hodně traumatizující. Pak jsem měl noční můry, že mě znásilňují. And I still have traumatic symptoms associated with memories about that A ještě experience. stále mám traumatické symptomy, které jsou spojené tady s tím zážitkem. And so I was put into the back of a dark van with no lights. Takže mě dali dozadu nějakého auta, nebo a nebyly tam žádné světla. And I was put into the psychiatric emergency ward of San Francisco General Hospital. A dostal jsem se na psychiatrické oddělení obecné nemocnice v San Francisku. It was a room about the size of this room. Ten pokoj byl asi takhle velký, jako je tahle místnost. And it was full of chairs, but these chairs would fold back into beds. That was the beds that we slept on. A byla tam spousta židlí. A ty židle byly sklápěcí, takže když se sklopily, tak to byly naše postele. Na tom jsme spali. And I was in an extremely vulnerable and fragile and sensitive state. A já jsem byl ve velmi zranitelném, křehkém, citlivém stavu. This was absolutely the worst place you could have put me into. A to bylo absolutně to nejhorší místo, kam byste mě mohli dát. It was extremely loud and chaotic and crowded with people. Spousta hluku, chaosu, spousta lidí. People were screaming. The police brought people in all night who were withdrawing from drugs. Lidé křičeli, policie tam přivážela lidi, kteří byli na drogách. It was a terrifying, overwhelming place for me to be. Bylo to naprosto jakoby zahlcující a děsivé místo. And so I started to become even more disoriented, and I started to have even greater difficulty talking and communicating because I was so in shock Takže from what was jsem happening. byl ještě víc dezorientovaný a ještě hůře jsem začal komunikovat, protože jsem byl naprosto v šoku z toho, co se mi dělo. And this was the beginning of my career as a mental patient. A to byl ten začátek mé kariéry jako pacienta s duševní poruchou. I spent a year in the public psychiatric system of San Francisco. Rok jsem strávil v tom systému psychiatrické péče v San Francisku. Including about 3 months in inpatient psychiatric units. 3 měsíce hospitalizován na psychiatrickém oddělení. I spent a couple of months in the locked ward. Několik měsíců jsem byl na uzamčeném oddělení. And I spent a month or so in what they call the open ward. A měsíc v něčem, čemu říkali otevřené oddělení. But they said if I tried to leave the open ward, they will put me in the locked ward. Ale říkali mi, že kdybych se pokusil z toho otevřeného oddělení odejít, tak mě znovu dají na to uzamčené. So it wasn't really an open ward. Takže otevřené oddělení to skutečně nebylo. And so they started to do all these tests on me. A začali mi dělat všechny různé testy. They did this kind of psychometric projection test where you draw someone, a man, a tree. Nějaké testy projekce, kdy jsem kreslil muže nebo člověka a strom. They did this something called the Minnesota Multiphasic Personality Inventory. Minnesotské multifázické, všechny psychiatrie a psychologii tady povolám, takže další nějaký test. So you use this pencil that we would use to take tests when I was in high school. Takže používali jsme tu tužku, kterou jsme používali, když jsme dělali testy. And the questions all had these little bubbles that you filled in. A v tom testu jako by byly takové bubliny, které byste měli doplňovat. So I made patterns from all the bubbles. Takže já jsem z nich kreslil různé tvary z těch bublin. And I asked them different questions about the questions and the epistemological assumptions that were behind these questions. A já jsem se jich ptal pokládal jsem jí různé dotazy o těch otázkách, které se mě ptaly a různé, jakoby řešil jsem epistemologické záležitosti. I was really interested in this test as an anthropological artifact that deserved critical deconstructive inquiry. Ten test mě zajímal jako z antropologického hlediska, jako něco, co bylo třeba dekonstruovat kriticky. And they also they were very interested in that. Apparently that's significant if you don't answer the questions. A to je zajímalo, protože je velmi jakoby signifikantní, když neodpovídáte na ty položené otázky. And they also did the Rorschach inkblot test. Have you heard of this? The Rorschach inkblot test?
A udělali také Rorschach, yeah, where you look at an ink blot and then you say what it is, and it's like our ink blot test. Ink blot. A když se díváte na ty inkoustové skvrny a říkáte, co v nich vidíte. Yeah. Okay, so I have some advice for you. Takže mám radu. Okay? Ready? Jste připraveni? Okay. If you don't want to be diagnosed as schizophrenic, pokud nechcete být diagnostikováni jako schizofrenik, don't say that every ink blot looks like a vampire bunny rabbit. Neříkejte, že každá ta inkoustová skvrna vypadá jako vampire bunny rabbit. Vypadá jako upíří zajíček. Upíří králíček. Upíří králíček. Upíří králíček. Upíří králíček. Upíří králíček. Everyone looked like a vampire bunny rabbit. Takže všechny ty skvrny nebo obrázky mi připomínaly, vypadaly jako upíří králíček. And you know, I've told this story many times. A já ten příběh vyprávěl už mnohokrát. And it's a funny story, right? Je to zábavný příběh. But I always, why did I see a vampire bunny rabbit? Ale proč jsem tam viděla teda upířího králíčka? And just last week, I think I figured out why I was seeing a vampire bunny rabbit. A myslím, že minulý týden jsem na to přišel, protože jsem ho tam viděl. Does anybody have any interpretation of why do you think I may have been seeing a vampire bunny rabbit? Máte vlastní interpretaci, proč jsem viděl ve všech skvrnách upířího králíčka? When I was in the psychiatric hospital, I kept seeing vampire bunny rabbits. Why might that be? Když jsem byl na psychiatrickém oddělení, viděl jsem pořád upíří králíčky. Anybody have an idea? Máte nějaký nápad? I think I know. Já myslím, že už vím. Because I really was surrounded by vampire bunny rabbits. Protože okolo mě skutečně ty upíří králíčci byli. They were the staff of the hospital. Pracovníci, zaměstnanci nemocnice. They were very nice and kind, and then they would turn into vampires. Že byli moc hodní, laskaví a najednou by se z nich stali upíři. So I think that's what I was seeing in that vampire bunny rabbit. Takže myslím, že to, co jsem tam, to je to, proč jsem to tam viděl. So they did all these tests on me. Takže prošel jsem všemi těmito testy. And then finally they came in and they said, Mr. Hall, we have your diagnosis. A pak za mnou přišli a řekli, pane Halle, máme vaši diagnózu. And this was the two residents and the senior psychiatrist who had overseen all the testing. A byli tam dva rezidenti a dva starší psychiatři, vyšší psychiatři, kteří na to dohlíželi. And it was a very solemn moment. A byla to taková velice vážná chvilka. And they said, Mr. Hall, you have a severe mental illness. Pane Halle, trpíte závažnou duševní nemocí. You have a thought disorder. Thought disorder, that's my reaction. What's that? Máte myšlenkovou poruchu, to přesně byla... It means that your thinking is broken, it's disordered. Máte narušené myšlení, vaše myšlení je v nepořádku. What else have I got? All I've got is my thinking, right? A co jiného mám? Všechno, co mám, je moje myšlení. They said you have a kind of schizophrenia called schizoaffective disorder. Trpíte schizofrenií a to typem schizoaffektivní porucha. Schizoaffektivní porucha. So you meet the criteria for schizophrenia. Takže splňujete ta kritéria na schizofrenii. And you meet the criteria for bipolar. A také splňujete ta kritéria pro bipolární poruchu. So it's kind of like you win the lottery of mental illness. Kdybyste vyhrál v té loterii mentální duševní poruchu. So, and then the three stereotypes came in, right? A pak přišly ty tři stereotypy. This is a brain illness. Je to onemocnění mozku. There's no cure. Není žádný lék, nejde vyléčit. And you need to take medications to manage the symptoms for the rest of your life. A musíte brát léky, abychom zvládali ty symptomy a to do konce života. Now, I think this is a very important moment to understand. A tohle je velmi důležitý okamžik, který je třeba dobře pochopit. Because this was not just us speaking as equals about what might help me. Protože my jsme se tam nebavili jako rovný s rovným o tom, co by mi mohlo pomoci. This was not them helping me to understand what might be a useful way of understanding myself. Oni tam nebyli, aby mi pomohli, jak sobě užitečně porozumět, jak se pochopit, co se vlastně děje. I couldn't leave. Já jsem nemohl odejít. They had an enormous amount of power over me. Měli velkou moc nade mnou.
The power relation was completely unbalanced. Takže ty mocenské vztahy byly naprosto nerovnoměrné. And these are doctors. A to byli lékaři. So everybody else is here now. Slyšíte? Just a little reality testing. Jenom jsem si musel zkontrolovat realitu. So these are doctors, right? Takže máme tu lékaře. Doctors are one of the most powerful roles in any society or any culture. V jakékoliv The healers. společnosti jsou lékaři, léčitelé, lékaři ve velmi silné pozici. The most powerful role in a society is the role of the one who can break the taboos of the society. A jedna z dalších nejsilnějších pozic ve společnosti je ten, který může rozbít tabu. It's extremely influential on a conscious and an unconscious level to be able to break these taboos and to have this power. Taková pozice má velký vliv na vědomé i nevědomé úrovni, být schopen rozbít tabu. So doctors violate the taboo about touching and handling dead bodies. Protože lékaři jakby překračují to tabu, že se dotýkají a nějak manipulují s mrtvými těly. Doctors violate the taboo about seeing us and touching us when we're naked. Lékaři překračují to tabu, že nás vidí a dotýkají se nás, když jsme nazí. And doctors can break the taboo about making decisions about life and death. A lékaři překračují to tabu, mají moc nad tím tabu rozhodovat o životě a smrti. And doctors can break the taboo about inflicting pain on someone. A lékaři také mohou překročit to tabu a někomu způsobit bolest. So in a way, the power imbalance couldn't have been more extreme in that moment. Takže v tu chvíli, o které mluvím, ta nerovnováha mocenská už nemohla být větší. Byla v tom extrémním nastavení. What they claimed was that they were looking inside of me and had discovered something objective inside of me. Oni tedy vlastně říkali, že se koukli dovnitř mě a objevili něco objektivního, co tam existuje. They claimed that they were pronouncing some scientific truth. Stavili se, tvrdili, že pronáší nějakou vědeckou pravdu. But really what they were doing was they were giving their opinion. Ale co vlastně se tam dělo, byl to pouze jejich názor. Based on the assumptions and the preconceptions of their particular worldview. Na základě určitých předpokladů a předpojetí, které vycházelo z jejich náhledu na svět, chápání světa. But because of their power, that opinion had this incredible influence over me. Ale kvůli jejich moci měl ten jejich názor na mě obrovskou moc, obrovsky ovlivňoval můj život. When they sat me down and gave me my diagnosis, když ty mě tam posadili a předložili mi tu moji diagnózu, it was like they were casting a spell over me. Je jako kdyby mě zakleli, uvalili na mě kletbu. A spell that transformed me from being a human being to being a mental patient. Kletba, která mě proměnila z lidské bytosti do duševně nemocného člověka. And with the stigma and with the violence and with the loss of rights, there's a huge gulf between people who are full citizens and full human beings and people who are second-class citizens as mental patients. A je velký rozdíl stigmatizaci právech mezi tím být právoplatným občanem a tím druhořadým občanem duševním onemocněním, duševně nemocným. And it threatened to be a self-fulfilling prophecy. You say self-fulfilling prophecy? A bylo riziko, že to bude jakoby samonaplňující se proroctví. Self-fulfilling prophecy. And so when people ask me, well, what is it that you did to be able to recover and to move on in your life? Takže když se mě lidé ptají, tak co si vlastně udělal, že jsi se dokázal zotavit a jakoby jít dál tím svým životem? This is one of the most important things that I did. Tak tohle je jedna z těch nejdůležitějších věcí, kterou jsem udělal. Is I broke that spell. Že jsem prolomil, vyhrál nad tou klatbou. I unlearned everything that they taught me in the hospital about myself. Odučil jsem se všechno to, co mě naučili v té nemocnici. And I developed a completely different understanding. A našel jsem svoje vlastní nové jiné porozumění. Based on trusting my thoughts. Tím, že jsem důvěřoval svému myšlení, svým myšlenkám. Rather than believing that I couldn't trust my thoughts because I had a thought disorder. Ne, že bych nedůvěřoval svým myšlenkám, protože jsem měl myšlenkovou poruchu. Takže já jsem jim naopak důvěřoval. How long did this take? Jak dlouho to trvalo? 15 years. 15 let. It was a huge, huge struggle.
Takže velký boj. I was on a disability payment, like a retirement benefit for 15 years. Pobíral jsem invalidní důchod for 15 let. There were times when I just stayed in my apartment and I would not leave. I was suffering a huge amount during this time. Byly chvíle, kdy jsem vůbec nevycházel z bytu, byly chvíle, kdy jsem hodně trpěl. I wasn't able to work. Nemohl jsem pracovat. It's extremely difficult for me to have friendships. Bylo velmi těžké udržet si přátelé, mít přátelé. I moved around from place to place. Hodně jsem se stěhoval z místa na místo. And at the same time, slowly, something was working inside of me to make change happen. A zároveň pomalu se ve mně něco dělo a měnilo. I was able to, step by step, through a process of trial and error, experiment with things and learn things that helped me. Krůček po krůčku, pokus, jsem objevoval a učil jsem se ty věci, které mi pomáhaly. I believe it's natural for all of us to be going through a learning process in life. Věřím, že tento učební proces je něco, čím procházíme všichni v životě. So I survived a very extreme tragedy. Já jsem přežil velkou tragédii. And in my work, I often ask people about how they survived tragedies. A v rámci své práce se často lidí ptám, jak oni přežili tu svou tragédii. Not just a mental health tragedy. Ne, co se třeba týče duševních poruch. But any tragedy. How do we survive and recover from any tragedy? Ale jakoukoliv tragickou situaci, jak vlastně ji přežijeme. And it's very, very common. What people say helps them to survive tragedies. A co lidé velmi často říkají, co jim pomáhá přežít tragédii. And you might ask yourself right now, is there some tragedy that I went through? Not necessarily a mental health tragedy, but just a life tragedy, and then how did I recover from it? A sami sobě teď můžete položit otázku, jestli v životě jsem přežil nějakou tragédii. Jak to bylo? Nemusí se to týkat pouze duševních nemocí, ale jak jsem se z toho přes to dostal. And one of the most important things that people say is that they needed time. A to, co lidé často říkají, to nejdůležitější, co potřebovali, byl čas. And also people say that they really needed people just to listen to them. Také, že potřebovali lidi, kteří by jim naslouchali. To be around people who felt safe to them. A aby byli v blízkosti lidí, kteří pro ně byli bezpeční, kteří pro ně vytvářeli ten pocit bezpečí. So I spent many years in this process of recovery. Takže ten můj proces zotavení trval mnoho let. And a big part of my work now is to make that time shorter for other people. A to, co vlastně ta velká část mé práce dneska je, abych ten čas pomohl zkrátit druhým lidem. Pro ně nebyl tak dlouhý. When I was in the hospital, I didn't know about groups like Focus. Když jsem byl v nemocnici, vůbec jsem nevěděl o skupinách, že existují takové společnosti, jako je třeba Focus. I didn't know about any kind of recovery group or any kind of peer support or anything like that. None of that was presented to me. Vůbec nikdo mi samozřejmě neřekl o nějakých jakoby skupinách kolegiálních, kde by se lidé navzájem podporovali. All I knew was these stereotypes that I was being told. Já jsem znal pouze ty stereotypy, které mi předkládali. I had to research and learn and become connected to really start to have a different view. A já jsem musel dělat svůj vlastní průzkum, své vlastní studium, abych přišel s něčím novým. So then people ask me, well, Will, have you recovered from these experiences so you no longer have psychotic symptoms? Takže pak se mě lidé ptají, tak to bylo, když jsi jakoby se zotavil a vyšel z toho, takže už nemáš žádné psychotické symptomy. And the reality is that I haven't gone back to being normal. Ale ve skutečnosti já jsem se nevrátil do toho stavu normálnosti, do toho být normální. I went forward to some new place of a new self-understanding of what these symptoms are. Já jsem se posunul, došel jsem do nějakého nového místa porozumění toho, co tyhle symptomy jsou. And so to illustrate this, I want to tell two stories about some things that happened to me after I was in the hospital. Já bych tady to rád ilustroval dvěma příběhy toho, co se mi stalo po tom, co jsem se dostal z nemocnice. I'm wondering, is it a little stuffy in here, Bork? Would it be helpful to možná open je a to window a little bit? trošku, že bychom otevřeli not? okna a že ten vzduch je trošku vydýchaný. What do people think? It's kind of cold outside. Jak to cítíte, protože venku je zima? Is this just me or do other people want this air coming in? Cítím to jenom já, že je to vydýcháno, nebo i někdo jiný? What do you think, Bork? A little bit of air? Okay. Thank you. So after I
came out of the hospital. Takže poté, co jsem se dostal z nemocnice, I was living on my own for a while. chvilku jsem žil sám. I tried to go back to school. Snažil jsem se vrátit do školy. And this was before I was connected with the survivor movement. It was before I had really made friends with other people who'd been patients. A to bylo ještě předtím, než jsem se spojil, nějak propojil s tím hnutím přeživších, než jsem se propojil s jinými lidmi s podobnými zkušenostmi. I was still hiding this part of myself. Tenhle tu část jsem pořád schovával. I was trying to be normal and to fit in this program. Snažil jsem se být normální a zapadnout. And the stress was too much. I started to spiral down again. A ten stres byl neúnosný a znovu jsem začal jít tou spirálou. I started to have more difficulty sleeping. I became more withdrawn and more caught up in myself. Špatně se mi spalo, stahoval jsem se do sebe, víc jsem musel prostě zabývat se sám sebou. This was in 1999. A to bylo v roce 1999. Do people remember there was this very popular Hollywood movie that came out in 1999? Já nevím, jestli si vzpomínáte na velmi populární film hollywoodský z roku 1999. Does anybody know this movie that came out in 1999? You may have seen it. Really say the name? Doopravdy si nepamatujete si na ten film hollywoodský z roku 1999? Pamatujete si velmi slavný? The Matrix. Matrix. Have you seen this film? Viděli jste to? Okay, I have some more advice for you. Takže mám ještě jednu radu. Very important advice. Velmi důležitou. If you don't want to go into a psychotic crisis, jestli se nechcete dostat do psychotické krize, don't watch The Matrix. Nedívejte se pořád na Matrix. Because that's what I did. Protože to jsem dělal já. I would go in at 11 o'clock in the morning and I would stay till 11 o'clock at night. Začal bych v 11 se dívat a skončil bych v 11 večer. And that was me on that screen. A to jsem byl já tam na tom plátně. I was Neo, I was the Messiah. Já jsem byl ten Mesiáš, já jsem byl Neo. But I was the failed Messiah. Ale já jsem byl ten Mesiáš, který selhal. I was the Neo that had failed to fulfill his destiny. Neo, který nenaplnil svůj osud. And as a result, the forces of evil were winning in the universe. Proto ve vesmíru začaly vítězit ty síly zla. And people may remember in 1999 there was also this terrible school shooting that happened in Columbine, Colorado. V roce 1999 došlo také k tomu masovému střílení v Kolorádu. Do you remember about this shooting, the Columbine shooting? Yeah, in 1999. I believe that I was part of that. I was somehow responsible for that. A já jsem věřil, že nějakým způsobem jsem do toho, že jsem tam sehrál nějakou roli, že jsem za to byl odpovědný. Because I was the failed Neo, and so I was causing these terrible things to happen. Protože já jsem jako ten Neo selhal a proto se tohle mohlo stát. Já jsem to způsobil. I ended up flunking out of school. Takže jsem odešel ze školy. And I had to go into a mental health residence. A musel jsem jít do a mental health program, a residential program. Aha, a nastoupil jsem do rezidenčního programu. Mental health program. I didn't want to go back into a hospital. Nechtěl jsem jít do nemocnice zpátky. So I found this somewhat alternative residence. Takže jsem našel jakoby jiný program, takový alternativní. In New Hampshire. V Novém Hampshire. So I flew across the country. Přes celé státy jsem letěl. I didn't even really know where I was going. I just had to get on a bus to get to this residence. Nevěděl jsem vůbec kam jdu, jen jsem věděl, že tam autobusem dojedu. And as I got on the bus to go to where the residence was, I realized where I was going. A když jsem nastoupil na ten autobus, abych tam dojel, tak jsem si uvědomil, že tam jedu. I had to go to Littleton, New Hampshire. A musel jsem se dostat do Littleton. New Hampshire. And the Columbine massacre had happened in Littleton, Colorado. A k tomu masakru, k tomu střílení došlo v místě stejného jména Littleton, ale v Colorado. Matrix, I was in the Matrix. Já jsem byl v tom Matrixu. So I spent about 6 months in that residence. Takže v tomhle rezidenčním programu jsem zůstal asi 6 měsíců. I didn't go back to school. Nevrátil jsem se do školy. I ended up being homeless after that. It was a very difficult time in my life. Pak jsem byl bezdomová a byl to hodně těžké období. So then about 7 years later I had a different experience. A asi po 7 letech jsem měl jiný zážitek, jinou zkušenost. I was going through a lot of stress in my life.
Zase v mém životě bylo hodně stresu. was having difficulty sleeping. Měl jsem problémy se spaním. But now I was involved with the survivor movement. I had friends and I was connected with them. Ale teď už jsem byl součástí toho hnutí té skupiny přeživších. Už jsem měl to napojení na přátel. I remember I had a dream and then I saw an image from the dream on the side of a bus that went by. Pamatuju si, že jsem měl sen a pak jsem nějaký obraz z toho snu viděl na projíždějícím autobusu. And so I called my friend and I talked to her about this. A zavolal jsem své kamarádce a řekl jsem jí o tom. Do people remember there was this film called The Dark Knight Returns? Do you remember this? Pamatujete si na film Černý rytíř se vrací? The Dark Batman Knight, film? Batman. When it was released, there was another shooting also that happened in Colorado. A když byl uveden ten film, tak zase došlo k dalšímu střílení v Kolorádu. And so I started to again believe that I was involved with this shooting. Takže zase jsem si začal myslet, že jsem tady s tím střílením měl něco dočinění. The shooting that happened at the Batman film was somehow connected to me. Ta střílečka, ke které došlo v tom filmu s Batmanem, nějak souvisela se mnou. And I remember I was very, very stressed out and I had to go to do some work in a training. I had to go to the airport. Takže jsem byl hodně vystresovaný a vím, že jsem měl jet na nějaké školení a musel jsem jet na letiště. So I almost missed the plane, but I just got on the plane. Takže mi to letadlo skoro uletělo, ale já jsem ho ještě stihnul. And I sat down and I looked to the person next to me. Sednul jsem si, podíval jsem se na člověka vedle sebe. And they were wearing a Batman t-shirt. A on měl tričko s Batmanem, s znakem Batmanu, Matrix. And so again, but this time I looked across the aisle and there was a woman who was reading a book by Don Miguel Ruiz that's very significant to me. Ale pak jsem se kouknul přes uličku a tam byla paní, která četla knihu od Don Miguel Ruiz. Od Ruize. And so I got off the plane. I was in Arizona. V Arizoně jsem vystoupil z letadla. And I went out to get a taxi. Šel jsem si pro taxi. And it was twilight, darkness was falling. A už se tak jako vystmívalo. And there was all this commotion over my head. A na hlavu jsem cítil jako nějaký pohyb. And I was like, what is that? What is that over my head? Co to je takhle? Říkal jsem si. It was bats. A byly to netopíři. Matrix, right? Matrix. And so, but this time I didn't go into a crisis. I didn't end up in a mental health program. Ale tentokrát, jakoby ta krize nevznikla, tentokrát jsem nemusel vyhledat žádnou pomoc, žádný program. It was the same kind of altered state of consciousness going into the Matrix experience. Byl to stejný stav pozměněného vědomí, stejný vnímání Matrixu jako předtím. Seeing messages and signs and synchronicities and coincidences all around me, right? Poselství, znamení, všechno se nějak synchronizovalo. The first time I was terrified because I was in this magical universe with all these messages directed at me and everything was communicating me all the time. It was terrifying. A poprvé jsem byl vyděšený, protože jsem byl v tomhle magickém vesmíru, dostával jsem ta poselství, ty zprávy, všechno se mnou komunikovalo. And the second time I was in this magical universe and there was all these messages and all these things communicating to me all the time. A při té druhé zkušenosti jsem byl v tomhle magickém vesmíru, dostával jsem všechny ty zprávy a poselství a všechno se mnou komunikovalo. And it was kind of interesting, not just terrifying. A bylo to i trošku jakoby zajímavé, nejenom děsivé. So in the first experience I was very isolated and alone and I got more and more withdrawn in myself. Když jsem měl ten první zážitek, tak jsem byl hodně izolovaný, sám a stahoval jsem se do sebe. In the second experience, I was connected. I talked to my friends. I had friends in the survivor movement. I wasn't as isolated. Při tom druhém zážitku už jsem měl přátelé, byl jsem součástí toho hnutí přeživších a už jsem nebyl izolovaný. In the first experience, I was powerless. I was overwhelmed. I believed that I was sick and there was something wrong with me. Při tom prvním zážitku jsem byl bezmocný, myslel jsem si, že jsem nemocný a že je něco v nepořádku. In the second experience, I had a more empowered understanding of what I was going through. Při tom druhém zážitku jsem měl jakoby, cítil jsem moc větší propojení s tím, co se děje. So I'm mixed race. I'm mixed race. I'm American Indian on my mother's side. I'm mixed race. Takže mezi mé předky patří i původní obyvatelé Ameriky. American Indian on my mother's side. Ze strany maminky. From the Choctaw tribe. Choctaw tribe. I know, but we don't have each other. Okay.
the Choctaw tribe. Don't say tribe in Czech. Kmen? Kmen. Skupina is better. Okay. Kmen Choctaw. Jo, Kmen Choctaw, no. Yeah. So, and my mother didn't grow up in a reservation. She didn't have that living connection with that heritage. A moje maminka nevyrostla v rezervaci indiánské, takže neměla jakoby napojení tady na to své dědictví. But I've always learned to be very proud about this part of myself. Ale já jsem se jakoby naučil být velmi hrdý tady na tu mou část. My mother wasn't respected very much by my father. He really put her down. Můj otec moji matku moc nerespektoval, spíš ji schazoval, ponižoval. But this was one thing that he really respected about my mother, and this is always something that my brother and I have been very proud about. Ale tuhle tu část, to její dědictví, i můj otec respektoval a já a můj bratr jsme na to vždycky byli hrdí. And of course that's a very different culture with a very different worldview than the people who diagnosed me in the hospital, right? A samozřejmě tohle jsou úplně jiní lidé s úplně jiným náhledem na svět, než ti lidé, co mi tady vyškli tu diagnózu v nemocnici. In the hospital, if you hear voices, it's abnormal. V nemocnici, když slyšíte hlasy, tak je to něco nenormálního. In indigenous cultures, if you don't hear voices, it's abnormal. A v původních kulturách, pokud neslyšíte hlasy, tak je to něco nenormálního. Because the worldview is that yes, the world is magical, it's communicating with us all the time, there are messages, signs, there are no coincidences. Protože ten náhled původních obyvatel Ameriky je ano, svět je magické místo, přijímáme znamení, neexistují žádné náhody. These are the ancestors, this is nature, these are spirits that are relating to us all the time. Jsou to naši předkové, duchové, příroda, kteří k nám promluvají, komunikují s námi. So growing up, I always had this message that there was more than just the mechanistic, scientific, technological view of the physical universe. Takže já jsem vyrůstal už s tou představou, že je něco víc než tento mechanistické pojetí přírody a světa. So when I had that experience with the Batman film, I had a very different understanding, had a more empowered understanding of what I was going through. Takže když jsem pak měl ten druhý zážitek s tím Batmanem, tak to moje porozumění už vycházelo jako z větší sebedůvěry, z větší síly. I didn't have that in 1999 with the Matrix film. V roce 1999 s Matrixem jsem tohle chápání neměl. And that's the difference between the two experiences. A to byl ten rozdíl mezi těmito dvěma zážitky. It's the same altered state. You can say that's the psychosis. Je to stejný stav změněného vědomí, můžete říct, to je psychóza. But what made it a problem wasn't the altered state. It was the lack of empowerment and the isolation. Ale problémem nebyl ten pozměněný stav vědomí, ale ta izolace a bezmoc. And I've researched this. It's a very, very interesting question. A já jsem tohle zkoumal, četl jsem si tady o té zajímavé otázce. Because what I've discovered is all the things that get called psychosis are normal in a different cultural context. A zjistil jsem, že všechny ty stavy, které nazýváme psychózami, v nějaké kultuře jsou chápány jako normální, v jiných kulturách. It turns out that what we call psychosis is just an expression of human variation. Takže to, co my nazýváme psychóza, je vyjádření lidské rozmanitosti. In order to show this, I am offering a very, very special, brand new workshop that I'm going to bring to the Czech Republic next year. A abych tohle jakoby plně ukázal, tak příští rok do České republiky přivezu úplně zcela nový workshop, seminář. It's a very special workshop that you're all invited to. Je to speciální workshop, na který vás všechny zvu. Where all of you can learn how to hear voices. Kde se všichni budete moci naučit, jak slyšet hlasy. It's a very special workshop. Speciální workshop. It lasts 120 hours in duration. Trvá 120 hodin. 120 hours. You can't leave the workshop. Nemůžete 120 hodin odejít. And you can't sleep during the whole time. A celou dobu nesmíte spát. I guarantee you 100% everyone will hear voices. Garantuju vám na 100% všichni uslyšíte hlasy. Everyone will become psychotic. Takže všichni si vypěstujeme svoji psychózu. But how is that possible? We just said that psychosis is the stereotype is a symptom of a disease, right? A brain disease, a genetic problem. A jak je to možné? Protože jsme si říkali, že psychóza je symptomem nějakého onemocnění mozku. But it turns out that
But just by manipulating someone's environment, their social context, sleep deprivation, you can induce psychotic experiences. Ale už jenom tím, že budete manipulovat, kontrolovat něčí prostředí, když mu neumožníte třeba spánek, tak můžete vytvořit stav psychotický. So what we're talking about is an expression of human diversity. It's part of what it is to be human. That's what we're talking about. Takže my tady mluvíme o vyjádření lidské rozmanitosti, o vyjádření toho něčeho, co znamená být člověkem. So I should say that actually is a joke. I'm not actually doing that workshop. Musím říct, že to byl vtip, legrace, že tenhle workshop neproběhne. Sorry to disappoint some of you. Pardon, jestli jsem někoho zklamal. People have come up to me and said, I want to sign up for that workshop. Protože lidi za mnou přišli a říkali, jo, tohohle workshopu bych se chtěl zúčastnit. Believe me, you don't want to sign up for that Ale workshop. věřte mi, že byste se ho nechtěli zúčastnit. Okay, but this is very, very important because these experiences that we call psychotic are human experiences. Ale je to hodně důležité. Ty zkušenosti, prožitky, které nazýváme psychotickými, jsou lidské zkušenosti. So if everyone here was to not sleep for 120 hours, takže kdybychom tady všichni, každý z nás 120 hodin nespal, some of you would start to hear voices sooner and some of you would start to hear voices a little bit later. Takže někteří by začali ty hlasy slyšet dříve, někteří o něco později. Why is that? Proč? We don't know. Nevíme. Some people are more somehow open to these experiences or susceptible to them than other people are. Někteří lidé jsou otevřenější nebo náchylnější k těm prožitkům než jiní. But they're fundamentally human, natural responses to the context that the person is in. Ale jsou to hluboce lidské reakce na kontext, ve kterém se nacházíme. So we have a very clear example of what this means for psychiatry with the diagnosis of homosexuality. My máme jasný příklad, co tohle pro psychiatrii znamená například homosexuality. Do people know that being gay was considered a mental illness until just 30 years ago? Asi ještě před 30 lety homosexualita byla považována za duševní nemoc. It was in the book of mental disorders that homosexuality is a mental illness. Bylo to zařazeno mezi duševní poruchy. So that was taken out of the DSM. Takže tady z té klasifikace to bylo vyjmuto. The DSM is a Diagnostic and Statistical Manual. It's the list of all the different. Statistický manuál. It's kind of like the recipe, the cookbook for madness. Jako ta kuchařka bláznosti. So why did they take it out of the Diagnostic and Statistical Manual? Proč teda homosexualita byla vyňatá? Is that because they read the Kinsey report and they did some research and they discovered that actually homosexuality is found throughout history in all cultures and it's a normal expression of human diversity? Je to proto, že četli tu Kinseyho zprávu, zjistili si, že homosexualita byla nějakým způsobem přítomná po celou lidskou historii. The scientists said, well, actually we were wrong. It turns out that homosexuality is normal. Vědci, že by si řekli, aha, tak jsme se zmýlili, homosexualita je normální. Is that why they took it out of the Diagnostic and Statistical Manual? Je to proto, je to ten důvod, proč to vyjali? No, that's not why they took it out. Ne. The reason they took it out of the Diagnostic and Statistical Manual was the Stonewall Rebellion. Důvodem byla Stonewallská rebelie. That was the beginning of the gay liberation movement. To začátek hnutí za práva gayů. It was gay rights protests that got homosexuality taken out of the list of mental diseases. Takže na základě protestů gayů se vlastně tohle diagnóza zrušila a vyňala z toho manuálu. It was a political struggle. Takže to byl politický boj. And that's one of the reasons that we have a patience movement, because we need a political struggle to change the way psychiatry sees psychosis. A proto my máme to hnutí pacientů, protože potřebujeme tohle hnutí lidí, abychom změnili ten náhled psychiatrie na psychózu. There's a movement now to get rid of the diagnosis of schizophrenia because it doesn't make any sense as a diagnosis. Je tam teď hnutí, které se zasazuje o to, aby vůbec diagnóza schizofrenie byla zrušena, protože nedává žádný smysl. There's the Hearing Voices movement, which wants to take hearing voices out of all the criteria for mental illness. Je tam hnutí boj za slyšení hlasů, aby teda i ani slyšení hlasů nebylo považováno za nějaký nenormální stav. Because it turns out that most people who hear voices are not in mental hospitals or diagnosed with schizophrenia. Protože většina lidí, která slyší hlasy, nejsou na psychiatrii, nejsou diagnostikovaní pacienti. That what gets called auditory hallucinations are actually a normal part of human experience. A že to, co nazýváme sluchovými halucinacemi,
jsou vlastně normální lidské zážitky. I'll give you a very simple example of that. A já vám dám jednoduchý příklad. How many people here have cell phones? Pretty much everybody has a cell phone. Nejspíš všichni máte mobil. Okay. Did you ever think that your cell phone was ringing and you'd go to get it, but it wasn't ringing? Měli jste někdy takovou zkušenost, že si myslíte, že ten telefon zvonil, šli jste tam, ale on nezvonil ve skutečnosti? Did you ever have it on vibrate in your pocket and you're like, oh, it's vibrating, but then it wasn't vibrating? A nebo že by vám vibroval v kapse, aha, ale nakonec se tam nic nedělo? These are hallucinations. To všechno jsou halucinace. Congratulations. Dobře. You're all psychotic. Tak psychotici. So the psychiatrist will say, well, wait a second. The experience of mental illness is obviously, the experience of homosexuality is obviously a mental illness. That's what the psychiatrists say. It's obviously a mental illness. Máme psychiatry, kteří budou říkat, homosexualita je zcela jednoznačně duševní onemocnění. Because when you study homosexuals, you have higher rates of addiction, you have higher rates of suicide, you have higher rates of anxiety, you have higher rates of depression. Protože když se podíváte na komunitu homosexuálů, tak je tam větší míra úzkosti, větší míra sebevražd, anxiety, suicide, depression, deprese, závislosti. So clearly homosexuality is a mental illness if it's associated with all these problems, right? Takže jednoznačně homosexualita je duševní onemocnění, protože souvisí se všemi těmito problémy. But the problem isn't the experience of homosexuality. Ale problémem není ten prožitek, ta zkušenost homosexuality. The problem is homophobia. Problémem je homofobie. That's why there's all this mental distress and suffering around homosexuality. Proto je tam tolik toho utrpení okolo homosexuality. It's the response of the social context to the natural expression of human diversity that makes it into suffering. Je to ta reakce té společnosti, sociálního kontextu na to, když je někdo homosexuální, co způsobuje to utrpení. So a lot of the work that we do in support groups and with the patients movement is about changing our relationship to these experiences. Takže to, co děláme hodně v těch podpůrných hnutích a pacientských skupinách, je změnit svůj vztah, svůj postoj, nahlížení tady na ty prožitky, zkušenosti. So when someone says they're hearing voices, the response isn't immediately fear and the person has to be on medications. Takže když někdo řekne, že slyší hlasy, tak tou reakcí není strach, ale běž si vzít léky, musíš brát léky. Because the reaction and the response is what makes it a difficulty. The reaction inside of the person and the social reaction. Protože právě ta reakce a odpověď, kterou zažíváme uvnitř sebe a reakce společnosti je to, co způsobuje ty problémy. The problem with homosexuality isn't that it's some mental disease, as again, it's isolation and disempowerment. Problém s homosexualitou není, že je to duševní onemocnění, ale izolace a ztráta jakoby kontroly. So I didn't move from being mentally ill to somehow being normal. I never became normal again. Já jsem se nepřešel jsem od duševního onemocnění k normálnosti. Nejsem normální. I'm very happy to not be normal. Jsem moc rád, že nejsem normální. Normal is boring. Normální je nudný. And I think all of us will actually admit this if we start to think carefully. A myslím, že všichni bychom to připustili, když se nad tím zamyslíme. Some of our most exciting and inspiring moments are when we're in these altered states that we feel different than we ordinarily are. Protože ty nejzajímavější momenty jsou právě ty momenty, kdy jsme v pozměněném stavu vědomí, kdy nejsme normální, nejsme tak, jak běžně jsme. So leaving our ordinary identities and going into an altered state can be a very, very positive thing. Takže když opustíme tu svoji běžnou identitu a dostaneme se do stavu změněného vědomí, může to být velmi objevné. So when I do a lot of yoga and meditation. Takže já praktikuju jogu, meditaci. And my goal is to be manic about 10%. A můj cíl je být maniakální asi na 10%. Not 100%, but just 10%. Ne na 10, ale jenom na 100, jenom na 10. But you could say that, wait a second, Will, obviously you were crazy if you believe that you're part of the Columbine massacre, right?
ale lidé by řekli, no ale jako seš blázen, nejseš normální, když jsi myslel, že jsi byl součástí toho masakru na Columbus. This belief that you are responsible for the school shooting, obviously that's some kind of mental illness in your brain, right? Že jsi myslel, že jsi zodpovědný tady za to střílení ve škole, to je přece nějaká duševní nemoc. But what if I told you there was truth in that belief? A co bych vám řekl, že tady v tom přesvědčení je kus pravdy. Because I did go to a school where there was a school shooting. Protože já jsem chodil na školu, kde došlo k takový přestřelce, střílení. And my brother went there just a year before the school shooting happened. A můj bratr tam chodil jenom rok předtím, než tady k tomu střílení došlo. And he knew people who were killed at that school. A znal některý z těch lidí, kteří byli zabiti. And this is an extremely overwhelming thing, that something that you're reading about headlines and newspapers and television now is suddenly in your life. It's overwhelming. A to je hodně jakoby zahlcující zkušenost, prožitek, když něco, o čem si čtete v novinách, nějakým způsobem souvisí s naším životem. And when I found out about it, I didn't deal with it. I didn't try and understand my feelings or get any kind of support. I just ended up kind of burying it. A když se to stalo, tak já jsem nějak se nesnažil to porozumět, nehledal jsem žádnou podporu, jen jsem to jako někam pohřbil. So maybe you could say that this thing happened, I didn't deal with it, and it shows up again in my altered state in a metaphorical way. Takže možná můžeme říct, že tahle věc se stala, já jsem byl toho součástí, ale nereflektoval jsem to a nějakým způsobem se to odrazilo a objevilo pak v tom mém změněném stavu vědomí. Maybe it was a messenger. Možná to byl posel. Maybe it had a meaning, something meaningful for me, not just a broken brain. Možná mi skutečně přinášel nějakou zásadní, důležitou zprávu a nebylo to jen něco nefunkčního v mém mozku. And so now, one of the ways that I live with these experiences has to do with overcoming isolation and powerlessness. Takže to já, jak se teď vyrovnávám tady s těmito zážitky, je, že překonávám izolaci, nejsem v izolaci a překonávám bezmoc. Snažím se nebýt bezmocný. I'm very connected to my friendships, and I have friendships with people who share some of these experiences as a patient that I've shared. Jsem velmi úzce propojen s přáteli, kteří prošli a mají podobné zkušenosti jako já. And when I have these altered states happen, I have a stance of empowerment. I see them as messengers. I work with them. I engage with them. A když teď tyto pozměněné stavy vědomí nastanou, tak já to beru jako, já s nimi pracuju, beru si to jako poselství. And I become grateful because there are opportunities for me to learn and to grow and to expand in my understanding. A jsem za ně vděčný, protože mi nabízejí příležitost jak růst a rozšířovat své porozumění. So I still have all the experiences that I was diagnosed with in the hospital as schizophrenia. I still have those experiences. Takže ty stejné zážitky a zkušenosti, které se mi děly v době, kdy jsem byl diagnostikován se schizofrenií, stále mám. Including suicidal feelings. I still feel suicidal sometimes. Včetně sebevražedných pocitů. It turns out that suicidal feelings are much more common in the society than we recognize. A ukázalo se, že ty sebevražedné tendence nebo myšlenky na sebevraždu jsou ve společnosti mnohem běžnější, než se ví. Having suicidal feelings does not mean that you're going to go out and act on those feelings. A že když máme sebevražedné myšlenky, tak to neznamená, že půjdeme a sebevraždu skutečně spácháme. Just like feelings of aggression or wanting to hurt or kill someone does not mean that you're going to act out on those feelings of aggression. Stejně jako když máte vztek a chcete do někoho uhodit, někoho zabít, neznamená, že půjdete a někoho zabijete. It's very common for people to have suicidal feelings. It's part of life. Ale je to součástí života. Je velmi běžné, že lidé mají myšlenky na sebevraždu. I don't believe that suicidal feelings mean that you're giving up on life. A nemyslím si, že sebevražedné myšlenky znamená, že se vzdáváme života, že vzdáváme život. I mean, giving up on life means not caring about your life. Když vzdáme život, to znamená, že už o něj vůbec nemáme zájem, nezáleží nám na něm. You just go along with whatever's happening. A prostě jenom plujeme jako mrtvá ryba s tím po proudu, co se děje. Giving up on life is the normal way that a lot of people live. Takže jako vzdát se života, to je pro mnohé lidi normální způsob života. For me, what I have seen is that suicidal feelings are really about a change that wants to happen.
To, co jsem si objevil já, je, že ty sebevražedné myšlenky spíš ukazují na změnu, která se chce udát. The person wants a change in their life so badly that they'd rather die than live without that change. Člověk touží po nějaké změně, že by radši zemřel, než aby se ta změna neudála. Tak moc tu změnu chce. So when I start to feel that urge to give up, or that image, or that impulse, or that idea that I should die, takže když se mi tahle myšlenka, tenhle nápad, toho, že bych to měl vzdát a že bych se měl radši zabít, objeví, I treat it as a messenger about change that I need to make in my life. já si to rozklíčuju jakoby poselství o to, že je třeba v mém životě udělat nějakou změnu. Instead of turning away from it and being afraid of it and thinking in terms of a psychiatric diagnosis, Takže se k ní neotočím zády, nebojím se jí, neuvažuji o nějakých psychiatrických diagnózách. I turn towards it to try and understand it as a messenger. Obrátím se k ní čelem a snažím se jí rozklíčovat, jaké to poselství mi přináší. This is very difficult, but it is how I work with those experiences. Což je obtížné, ale takhle s těmi zážitky pracuji. And I should say that I'm not going to kill myself. I'm very committed to being alive. It's not something I don't want in my life. Musím říct, že rozhodně se nechci zabít. So if you do read or hear the newspaper, the media, that Will was found dead, that he killed himself. Takže pokud v médiích narazíte na zprávu, že Will byl nalezen mrtvý, že se zabil. It wasn't me, it was the CIA. The pharmaceutical companies coming after me. Já jsem se nezabil, nebyla mě CIA nebo farmaceutické společnosti. Is that paranoid? Is that paranoid? Je to paranoid?